dalších Avengerů a dneska lidi budeme pokračovat dál. Vypadá to, že Avengers, ta expanze, když to tak blbě řeknu, takže se nám asi pomalu jistě chýlí ke konci, protože jsem se koukal a vypadá to, že jako hodně, ale hodně věcí, jako už jako tady máme splněných. Myslím si, že dokonce snad nějakých 70% snad máme už hotových pástí a ty hry, což je docela hodně hustý. Nicméně já teďko reálně přemýšlím, kam bychom se teďko měli dostat k tomu poradnímu stolu. Teďko, jo, on je tady, co si pár říkal, kde ho vlastně můžu najít. Protože vlastně ta Shuri šla vlastně dneska předtím, než jako já jsem se tady objevil teďko, tak ona mu teďko šla, že jo, zachránit ty svoje nějaký kámoše, který právě ten Klo unesl. Na což já jsem osobně docela zvědavý, jak to teda reálně dopadne, protože no, těžko říct, jak to dopadne, že jo. Nicméně dáme teda Ečko a pojďme se podat teda na tu misi, kterou tady teďko teda budeme nějak mít. Takže tady máme teda tu misi, kámo, takových misí, kde máme plus 56, no to je šílený. A já myslím, že na 100% musíme jít na tuhle tu misi. Krvavý spor. Princezna Shuri souhlasí, že se sama sejde s Ulysem Klohem z Aimu, aby dojednala propuštění techniku ze své laboratoře. Black Panthers Avengers však nezůstávají pozadu. Právě my půjdeme na tajňačku kolem nich, nebo kolem ní, a prostě snad teda dneska toho a dostaneme. Uvidíme, jak to dopadne. Podle mě ještě bude ještě jedna mise, anebo tohle to je už konečná. Takže těžko říct. Takže takhle, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte samozřejmě hodit like, jako vždycky. No a pojďme se o to vrhnout. Vybereme tu misi a nám se to teda pomalu, ale jistě prostě započne. Jdeme na to. Samozřejmě, jako vždycky si vyberu samozřejmě Black Panthera, toho si tam prostě nechám, že jo, jako vždycky, a dáme zahájit misi. Jinak teda přemýšlím, tím máme sílu 24, možná si potom se ještě nějak jako upgrade nem, no uvidíme. To jsem vlastně minule na konci nedělal, že jo. Nicméně, teď se dáme kouknout nějaký ten úvod, co tady k tomu bude mít. Okoye, are you receiving? Loud and clear, my king. I have disabled the locator beacon on the jet. Shuri should not know you are following. Excellent. You will be landing in a remote area west of Asuri's temple. Must guide you. A Dorimilaje trainee was accompanying Shuri's technicians. Her name is Ayo. We have not heard from her, and she was not in the Medmin's ransom video. I will watch for her. Thank you, beloved. Počkej, takže Okoye mi teda řekla o někom, o kom vlastně ani ta Shuri vlastně neví, nebo jak to mám chápat? Okay. Tohle bude hodně špatný. No dobře, dáme Včko, samozřejmě jako vždycky koukneme se co a jakkoliv tady máme kolem dokola. Mně přijde, že hele, nějakých pár metrů, tak můžeme udělat nějakou samozřejmě vedlejší misi ještě. Dáme teda taky, potom budu moc něco udělat, ale pojďme udělat nejdřív nějakou tu vedlejší misi, kterou máme tady. Samozřejmě už mi to tady hned na začátku psalo, že prý si nechci vzít nějaký ty lepší věci, protože mi to právě tady už říkalo, že prostě máme dostupný nový věci, takže jak já udělám tady tu vedlejší misi, tak se tam teda jako mrkneme, uvidíme, co mě tam teda jako, co tam vlastně jako budu mít za ty lepší věci, mě by to docela zajímalo. A co jsme to tady teda reálně našli? Uvidíme tohleto, takže hele, teď tohleto vem, jasně. A otevře se mi to? Ne, neotevře, já to budu muset nějak otevřít, to je trošičku jako asi obtížnější, protože já vůbec nevím jak. Takže já se budu muset pomalu jistě dostat takhle tady druhý nahoru. A jo, tady, aha, počkej, bedínka je tady nahoře, tak to je zajímavý, tak asi do výřadní vlastně reálně možná ani nebudu moc. Těžko říct. Jedna bedna, tady máme rovnou hned druhou, takže to beru taky. Teď tam jsme měli masku, tady z toho získám teda vůbec nevím co. A nemůžu se fakt tam dostat? Ne, nemůžu. No tak to je zvláštní, no tak nevadí. Aspoň vím, že tudy teda ne. Nicméně, já teda si jdu kouknout teda nějaký ty věci, co si teda můžeme dát na sebe. Zároveň jsem si i přidal teda i nějaký ty schopnosti, ty body schopnosti, takže měl bych mít kompletně všechno teďko vylepšení. Tak já fakt v to doufám, že to bude v cajku. Nicméně, my se ale můžeme dostat nějak sem. A já teďko nechápu, co je sakra tady tato lokace. Mně přijde, jak kdybych chtěl se dostal do lokace, kde bych měl být až po tomhle tom, co sem teda dojdu, nebo já jako nevím. Nicméně já teda dojdu sem a zničím si tady ty bedínky, jako vždycky. Hezky, počkej ho, seber to. Tak, díky. Ale jdu si ještě teda pro tyhle ty vedlejší věci, protože já to chci prostě. Oni si tam bojují, mě to je jedno. Prostě já si jdu pro vedlejší věci, pro nějaký tyhle ty bonusky, prostě to chceš. A já hlavně doufám, že už máme teda 26 na tyhle ty všechny ty pavouky, jako jestli ne, tak jsme docela v řeči, no ale uvidíme, no. Hele, jsem teda tady. Takže co tady teda můžu nahoře dělat? Jo, vážně s tím musel takhle hitnout, díky.
dementi. Teď to můžu otevřít. Počkej, otevři to u tohohle, podrž to, super, díky. Tady máme totiž bedínku a ještě by mělo být podle mě něco dole, teda, ale to musíme taky nějak ještě jako pomalu jistě teda otevřít. Takže hele, dáme si Včko a kde to vázne, kde to můžu otevřít? To může být tady zase někde, ne? Ne, já nevím. Možná až po zabití všech těch příšer, no tak se to nějak tady objeví, nebo já nevím. Hele, pojďme prostě po nich, tady po těch robotech zase jako vždycky a uvidíme třeba na to pak jako nějak přijdem, když tady nebude ten chaos. Vidíte to? Jedna bednička prostě je furt neustále vevnitř, no. Nějak to musím vyřešit. Tohle to bychom teda měli. Aha, dobrý, že otevřeli jsme dveře nebo ne? Prosím, jo, otevřeli, že mu fakt stačilo jenom pozabíjet všechny ty týpky a byl to hotový. Nice, tak to je to nejlepší, co může být, jo. Tak, super, mám teda, koukám, že teda novou helmičku, takže já asi si dám teda automaticky jako všechno nejlepší, jasně, děkuju. Počkej, kolik, že máme power? 31, no tak to je cool, tak to máme víc, než máme mít vlastně na tuhle tu misi. Co ten pavouk tady? Proč mi přijde, že ten pavouk je trošku bugnutý, trošku divný, ne? No, ok, pojďme se teda ale vrhnout konečně už na tu hlavní misi, co vlastně dneska máme celou dobu dělat. Máme se vydat teda sem. Co tady? Kámo, co to je za obr pavouka, to je šílený. Hlavně jako nechci nic říkat, ale jako kdo tohoto sakra vyrábí, to je šílený. Jako sám jako o sobě nechápu, kdo tohoto vyrábí, tyjo. Tyhle prostě obří pavouky, prostě koho by to vůbec napadlo. Hele, pojď, vezmu se tady tu schopnost nějakou malou. Ještě pojď, hele. Dáme druhou schopnost, pěkně, no tak již, no, on tomu se teda jako neudělalo. A ještě se dáme ultimátku. Proti tomu obřímu pavoukovi si myslím, že to krásně bude hezky. Jako účinný, chápem se. Tak dostaň ho, super, velký pavouk je hotový. Ještě další? To si dělá, jak jsem měl graci, ne? Myslím, že to je jako miniboss a ono prdlajs, jako jo. To je fakt skvělý teda, jako no. To jsem teda jako fakt velmi rád, no. A tak, nějak ho teda budeme muset dostat, no. Já s Halkem teda tady po něm půjdem, no. To bude vtipný ještě. Jo, počkej, můj, tam je další, ježišmarja, kolik jich tady ještě bude. Prostě, já jsem si myslel, že to fakt bude jako jenom jeden jediný. A už tady máme tři, jo, dohromady, jo. Jednoho jsme porazili, jo, ale stejně, to je prostě divný. Dobrý, tak máme tohohle hotový, jo. Teď už se jdem dostat tady k tomuhle tomu druhýmu. A máme ho. Dobrý, ještě, super. Princezním signál slábne. Dobře, takže musíme teda projít tady tudy. Mám teda, koukám, že zvýšenou úroveň zase. Už máme 14, jo, na Black Pantherovi. To celkem jako reálně zírám, že už jako máme takovouhle tu úroveň. A já musím mít tudy, ok, tady dolů. A mám tady dokonce i bedínku, nice. To ber, děkuji, pěkně. Tak další, ta kápě a snič tohle. Aha, tak nic, já myslím, že když takhle spadnu dolů do toho, tak to zničím, ono nic, no. Nevadí. Ok, vlastně tady na ten portál. I will let you know when we reemerge. Understood. Vlezem podle mě zase dovnitř, zase, že vlastně výtah, klasika. Tak to podržíme a jdeme teda jako někam zase dál. You disapprove. Oh, počkej, cože teďko tady mezi sebou nesouhlasej. Or all of them. I can tell you have something to say, Captain. What the fuck? It just seemed like she had a plan. And it is my job to make sure that plan does not get my sister killed. Oh. I hear you. I want everyone to get out of this safely. Then we are agreed. No okej, okay. Počkáme teda, nechci to samozřejmě načte, teda musím říct, že vždycky, když při tom načítání, jsou strašný lagy, úplně totálně šílený v té hře. Ale tak jako, no, načítá se to, ale tak jako mohli by vymyslet taky něco, aby ten level třeba nějak jako procházel a prostě nemusel se furt neustále něco načítat, mě to přijde retardovaný, jak se furt něco načítá. No ale tak dobře, no. Pokračujeme teda dál. No, kde? Aha, já si myslím, že on ji už někde prostě čmajznul a on už ji tam prostě má jako někde sebranou. Takhle si myslím, že to jako rádi teďko je, ale to těžko říct. Uvidíme vlastně, no, vlastně teď. Vlastně, já myslím, že už teďko tady jako se něco objevíš, to bude nějaká lokace na to. Na ten nějaký souboj s tím Chloem, ale evidentně ne, no. Ok, ale pozor, tady taky byl pavouk, který už zabitej. Not yet. Patience, adored one. Dobře, hele. Máme tady teda samozřejmě nějaký vedlejší mise, ale já půjdu asi tady teda dolů, tady taky teda evidentně bude nějaká bedínka. Takže, čus, nazdar, jdu vás tady dostat, přišel jsem si s váma pohrát, takže úplně na pohodu a koukám, že potom můžu jít dolů právě na tu bednu, takže tam budu hráně asi potom proto půjdu, no. Týká se, co tady, vás tady je, to je šílený, vás tady je,
Oh, ok, počkej, už spadl do nějaký děury, takže to se mi celkem hodí. Přeskoč ho. Dostaň ho. Honem. Dobrý, jeden zničený, Ečkem, můžu toho Riotbota dostat. Zabugovaný útok, dobře. Nádhera, prostě úplně to chceš, prostě úplně u zbrusu nový hry, díká se mi takhle zabugovaný úkoly, útoky, to je prostě paráda. Hele, tohle můžu dát, ještě potřebuji další dva, jo. Jenže to vůbec ráno třeba nevím, kde by mělo být. Tam je druhý. A třetí je... Vůbec nevím kde. Tady zatím? Si ze mě děláš legraci, ne? Počkej, jak si toho sakra dostat, ale... Takhle? Jo, je to otevřený. Dobře, takže takhle se můžeme dostat do chrámu, jo? Vážně, už jsem si říkal ty krásu, že prostě spadnu, to by bylo fakt špatný. Tak se tady máme bedinku, dobře, to vypadá jako nějaká speciální bedna, takže prosím, jasně, drápy a modrou, oh nice. OK, dáme si kvéčko, o kolik to dostanu lepší, no, o moc ne, ale prostě je to určitě lepší, takže super. No a pojďme teda tady tudy, vylezem teda nahoru a jdeme teda dál, jo, když má laser, dobrý, máme to vyřešený, vylez nahoru. Ty kráso, ten chrám obří? Wow. Wow, kámo. Tak ten chrám vypadá fakt luxusně. Ten je fakt suprovej. Jinak koukám, že vedle tady máme taky nějaký vedlejší mise a teď v tu chvíli se na to kašlu na ty vedlejší mise. Přece jenom máme docela dost teďko overpowered věci, takže ne, kašlu na to. Jdeme radši rovnou na tu příběhovou misi. Schválně, co se stane. Not just yet, Panther Cub. Ty pantéří kotě. Cože? Dobře no, tak super, hele, teď nějakého tohoto jednoho malého pavoučka jsem teda dostal, druhýho taky, a teďko potřebujeme teda dostat tady tohle velkýho hlavně, jo, hele, počkej, elektrický pavouk, jo, pojď, hele, šup, to po něm, hoď, díky, je zajímavé, že to neudělá takovou tu klasiku, že prostě ho by toho to propíchlo, jo, to je celkem škoda, no. Šup a už toho pavouka dostaň. No, je po něm, nice. Tak, teď to modrý můžeme sebrat, díky. Iž další pavouk! Zase mi děláš legraci, ne? Dobře, tak máme novou kápi, jo, to je zase na jednu stranu docela dobrý. Ale, no, prostě musíme pokračovat dál, musíme tady prostě pozavit úplně zase totálně všechny, no. Co se dá dělat? Ale aspoň teda jako vidím, že tady dokonce už máme se tím jako i ty svoje chlapy ten klo, že tady nemá jenom ty podělaný roboty. Se docela jako divím, že tady nemá furt neustále jenom roboty. A tak jako jsem rád, aspoň, že je konečně nějaká změna, ale já teda... Co bych nejvíc chtěl, tak musím nejdřív dostat, že jo, samozřejmě toho pavouka. Tak, super, pavouk je hotovej. Díky. Tak, a tady máme teda jednoho toho týpka, ten je taky mrtvej. Další, když máš ty tenhle teda další hromada pavouku. Dobře, no, tak v pohodě. Pavouky nějak teda to vyřešíme, tady mám teda koukám i ty střelce a strategisty, ne. Jsou jenom střelci tentokrát, jo. Takže pojď, tebe dostanu. Ui, boom, nice. Tohle druhého střelce teda taky dostanu, pěkně. Bude mu co nejvíc to jde. Ečko, díky. Zajímavé, že fakt nemá žádný jiný ten útok, ty krása. Myslím si, že zrovna ten další útok si vlastně musíme potom nějak odemknout, že jo. Ale to na to kašlu, že jo. Hele, já možná takhle na tohle dne sobota, no, mám budu házet ty díky, protože díky vypadají, že velmi, velmi tomu pomáhají. Takže, good. Je to zničený. Moji to tam poničej, no do ničej spíš. Tak, toho to mi dej, díky. A ještě tam máme někoho? Jasně, ještě tam máme jednoho střelce. To stačí jenom, když toho střelce jenom doděláme, máme hotový, jo. Střelče, pojď sem. Dobrý, mám ho. On byl nějaký mini. O jiné cestě? O, tudy. Dobře, v tom případě, jakož je tady teda jiný vchod a musíme jít se tady tudy, tak já to asi vidím teda, že bychom teda nakonec šli teda na tu vedlejší misi. Já jsem si totiž myslel, že musím jít právě tím předkem, ale ježišma, plíživej tady nějaký zase pavou. Kriste, to jsem si zase někam teda dorazil, no, to je fakt skvělý, no. Vážně mi takhle chytá, jo, tak to bych nečekal. Tak pojď, jdu po tobě. Já jsem pavouk už skoro mrtvý, jako musím říct, že mi to trvá teda celkem docela dlouho. To je hlavně nejhorší bylo to s tím štítem, jo, na začátku, ale teď už to celkem cajku. Super, získali jsme teda modrý drápy, ty se velmi dobře budou hodit, ale když tak to až potom, já si možná tady nejdřív vezmu heal, děkuji ti. A teďko bychom měli jít asi teda tímhletím směrem, vypadá to, že evidentně půjdeme asi spodkem, nebo zadkem, takhle spíš asi zadkem půjdem. A dostaneme se teda tam a snad, no. Zadní dveře bez pastí, what? Dobře, takže hele, jedny.
Cože? Druhý a třetí? Tak, mám všechny tři teda vyhozený, jo, takže hele. Jedno? Počkej, já musím trefit všechny tři, jo. Aha! Chápu. Tak, to jsem taky nestihnul. Skvělý. A takže jeden. Potřebuji, aby to teda jako vyjelo takhle nahoru, já to vždycky musím hitnout, jo. Dobře, ještě tady mám někde, jo. Počkej, kde to bylo? Tady. Hele, tak to zmáčkni. Už to vyjíždí nahoru, tak super, tak to aspoň můžu obejít. A šup, mám to. Brother, what are you doing here? Oh, I thought I told you to come alone, princess. Hurry, inside. I heard that. Why are you still here? I could not let you go alone. No jo, tak to je hodně špatný tohleto. Vypadá to hodně špatně, protože já si myslím, že asi nejspíš dneska s tím Chloem budem asi opravdu jako bojovat. No, jsem na to fakt zvědavý, jaký bude boss battle, ty kráso. I cannot believe this is how little you trust me. You are not the one I must trust. No, uvidíme. I don't believe you were invited to this party. Let them go! My father came to your beautiful country when I was a child. He had heard about the mythical vibranium. And at first, the Black Panther listened to my father, showed him Wakanda. Release them! My father asked for a gift to save his dying nation. But the Black Panther said they had no vibranium to give. Your father did not ask. He demanded. He threatened. And Uzuri the Wise said no. Oh, he did not just say no, Your Highness. He slit my father's throat and left him to bleed out on the ground you now stand on. That panther is dead. So you will have to do. You and your people. No! Brother, what was that? Everything is shaking. No! Finish the job, boys. To není dobrý, takže počkej. Tamhle, ne, já myslím, že nahoře už bude ten. Zbavím princezničko. Počkej, on fakt jde teďko teda po tý Shuri, jo. To je hodně špatný. No, to se mi fakt jako teďko trošičku nelíbí. Já jsem si teda reálně myslel jako, že ona tam ta Shuri bude, ale nakonec tam teda vůbec jako nebyla, což mě trošičku jako zarazilo. A ona teda evidentně byla úplně totálně někde jinde zavřená, takže on jí právě drží úplně kompletně jako někde jinde, no tak to je docela vtipný, no. A tak nevadí, on teďko jde evidentně asi ale po ní, takže jo, máme se na co těšit, ty kráso. Asi nejspíš teda potom půjdeme rovnou hned po něm. Takže snad to jako vyjde, snad to stíháme. No, tak či tak, stratega teda musíme porazit, protože fakt je jeho podělaný... Zvíme se hýbe pod nohama, ok. Ty jeho neustálý podělaný droní mě fakt jako vytáčej, co s budem. Ale snad to teda jako dáváme, jako zatím mě... Oho, ok, tak už jsem do konce jako umřel, no to je jako... Tahle ta mise bude docela těžká, na to, že i mám teda jako vylepšený teda jako ty staty, tak stejně je to prostě jaký jako obtížnější, teda jak tak čumím, ale dobře. Musíme porazit tohle rváče teďko, jo, pojď, dostan tohle rváče. Tady mám teda dalšího týpka, ještě střelce, tady pavouka, ok. Ještě tu má, tady to jede prostě. Tohle rváče, dělej, dostaň ho. Honem. Pojď, ještě po něm můžeme házet samozřejmě ty díky. Ty jsou fajn, sakra, tak ale vyhni se. Dávám stále citrl a úplně i tu hajzlu. Hele, Ečko, pojď, dostaň ho. Tak. Bum, pěkně, díky. A já bych to viděl ještě na to, že si teda asi půjdu pro heal. Jasně, tady někdo někoho porazil. Děkuju, dej mi heal. Tak počkej, on ještě tadyhle ten týpek, ten rváč, furt neustále. Tak počkej, já dám, tohle to jsem přesně dát nechtěl, chtěl jsem dát dvojku, ale nevadí. Já si furt tu pletu dávat trojku a dvojku, ty jo, hrozný. Ok, tak teda tohle porazíme. Pěkně, máme ho. A
A okej, okay, takže Shuri je fakt jako v problémech, takže musíme rychle jít pak za ní už. Šup, doraz toho pavouka podělanýho a Adam, dělej, pavouk podělaný furt. Útočí tady na mě. Dělej, dělej. A ještě nahoře dokonce ještě nějaký jeden týpek, takže toho taky musíme dostat. Super, pavouk by byl vyřešený a my můžeme jít rychle nahoru. Takže prosím, dělej, pojď za ním. Hele, exoskelet jeden, jo? Super, mám ho. Shuri, I... Huh? Did you really think that was it? I needed an insurance policy. To moc dobře jako nedopadlo teda, no. Co si budem? Yes, beloved. And get me the next again for the lab technicians. I will. Claw will pay for this. I promise. To bude ještě vtipný, to je příště. No, já dám samozřejmě pokračovat a dostaneme se teda asi nejspíš se zpátky do základny a uvidíme co dál. I am here. You had something to tell me. I could not sit by after what Claw did. What you watched him do. The barrier he brought up, I... So I hacked into his communications. He is talking to AIM Scientist Supreme, Monica Rapaccini. I think we should listen in. Don't you? Patch us through. I keep an eye on all of my operations, Ulysses. The reports from your inferiors are concerning, at best. You destroyed a heritage site, is that correct? I made a statement. Now, Wakanda knows AIM won't back down until we get the vibranium we deserve. Ancient Wakanda knew more about vibranium than anyone in my company. You may have just burned thousands of years of research notes and experiment logs to the ground. Perhaps I just believe more in the capability of AIM than... I am building an army to fight an alien invasion no one believes we can survive. Your daddy issues are no longer my concern. Excuse me, you little... You're fired. Good luck with your crusade against the Panther without my company's protection. Men, we have been forsaken. But no matter. History will prove who the victors are. What we are not given, we will take. Storm the Vibranium Mound! Brother! The mount! He's actually storming the mount! Then he is both reckless and vulnerable. The Avengers and I will stop him. Please! They cannot have died in vain. I promise you. No, tak to je fakt pěkný, Digráso. Tak teda jako příště asi nejspíš fakt bude poslední mise, kde teda asi přímo půjdeme proti němu, ale konečně už bez aimu, takže by to mohlo být v pohodě. Takže tak, ale příště bude lidi poslední díl. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme příště. Zatím, čus!